i po přestávce a já volám pana senátora Jaroslava Doubravu. Tak to zkusíme, doufám, že nám to bude fungovat. To už mu to tam vyzvání. Tak počkáme chvilku, než nám to pan Doubrava veme. A tady, halo, halo, slyšíme se? No už, já už jsem myslel, že jste si to rozmyslel. Nerozmyslel, pane senátore, dobrý večer. Dobrý večer. Tak jak jste přežíval ta dnešní vedra? Já se ptám proto, že bych rád slyšel tu vaši nádhernou připomínku, kterou jsme se bavili odpoledne, aby jste se i podělil i s posluchači, protože mě to velice pobavilo. No, to není jenom pro vás, protože to je, já říkám, že už to není léto, to už je demoverze krematoria. No je, je to tak, protože říkám, tady sehnali ohromné vraky, spadly dvě kapky a uschly ještě dřív, než spadly pomalu na to sklo. Tak nám na telnici docela slušně zapršelo, takže... No, vy tak se máte, nám tady ne. Pane senátore, první věc, kterou se chci zeptat, je, co říkáte na vaše kolegy, kteří nedoporučili, byli to kolegové, senátoři, STAN, TOP 09 a myslím, že ČSSD, kteří nedoporučili prezidentu republiky 28. října vyznamenat řádem Bílého lva našeho kosmonauta jediného Vladimíra Remka. Který z nás vlastně udělal třetí kosmickou velmoc. Ano, přesně tak. Byl to první neruský nebo nesovětský a neamerický člověk kosmu. Ano. Já to považuji za hloupost by byla přesně příliš lichotivým výrazem. Prostě nepochopitelné. Víte, nejvíc mě překvapili někteří kolegové i ze sociální demokracie, kteří se zdrželi, čímž vlastně hlasovali proti tomu na tom, a když jsem se ptal, tak jim pokrčili ramena a nedokázali mi na to odpovědět. Je to ubohost ze všech těch kolegů a kolegyň, kteří takhle postupovali. Je to škoda, je to podle mého názoru i to, že ztrácíme nějakou takovou hrdost na naše velikány a Vladimír Remek, myslím, že je jedním z těch velikánů, na které bychom měli být právě hrdí. Právě mě to taky zarazilo, především u sociálních demokratů, a nebylo, když vám ani neodpověděli, nebylo to asi tím, že dostali takový příkaz od svého šéfa Hamáčka, nebo od své vedení strany, nebo já nevím, proč, když pro něco nehlasují, tak přece mám důvod, tak oni neřekli nic. Ne, to by ode mě byla konstrukce a to bych nechtěl. Prostě informaci ani od jedného z nich jsem nedostal. Prostě říkám na otázku, proč jako tak hlasovali nebo nehlasovali, tak jenom pokrčili rameny a neodpověděli mi. A v podstatě to je něco neuvěřitelného. Jenom pro vás, vážení posluchači, vy, kteří to nemáte daleko do Prahy, tak ve Kbelích je nádherné letecké muzeum. Je tam vstup zdarma, tam se neplatí nic. Jsou tam vidět, jak stará letadla. Teď nedávno jsem četl, že v Prostějově spadl nějaký historický letoun, 60-letý pilot se zabil na AVB 52, myslím, nebo tak byla to stará Avia letadlo. A přesně to letadlo tam je taky. Ale proč o tom hovořím? Tam je taky kabina, ve které Vladimír Remek v kosmu byl. A když jsme... Je tam i jeho skafandr. A jeho skafandr, ano, přesně tak. A když se tam vypravíte a podíváte se, tak musíte uznat, stejně tak, jako jsme to uznali my, já jsem tam teda byl už po několikáté, tak, že to byla neskutečná odvaha v takovýmto prostoru vůbec tam v tom kosmu být.
Já bych se asi do toho neodvážil. A to on... si vímte, že v tom byli dva s Gubarevem. Přece. Jo, s Gubarevem, ano. Takže je to tak, tak fakt je ten, že ono to tam byla ten přistávací modul a ten byl pro jednoho jenom, jo. Ale bylo tam jasně vidět, jak je to opáleno. Je to krásné. Chtělo by se tam podívat. Já naprosto, když jsem to četl, tak naprosto jsem nepochopil, z jakého důvodu Vladimíra Remka nechtěli navrhnout. A teď se vás zeptám, pane senátore, jak to vlastně je? Když to nenavrhne Senát, tak to může udělat sám pan prezident? Samozřejmě, to je čistě rozhodnutí pana prezidenta. Na tom já doufám, že i přes tohle odmítnutí Senátu mu to vyznamenání udělí. Tak to rád slyším, protože já jsem se obával, aby to nebylo jako s ústavními zákony, protože když Senát zamítne ústavní zákon, tak už přes to vlak nejede. Ne, to je úplně o ničem jiným. Druhá věc... Jinak, jak jsem mluvil o tom muzeu, tak se musím ve vší skromnosti pochlubit, že jsem stál u základu toho muzea. Jako voják základní služby jsem tam pilně pracoval. Jo, tak vidíte, to jsem nevěděl. Já bych jenom poprosil, jestli byste si nemohl trošičku zesílit mikrofon. Je tam takový tlačítko, je to málo slyšet, aby nás naši posluchači slyšeli dobře, oba dva. No, snad to vyjde, no. No. Tak, teď tam něco, se tady něco děje, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak. Vy mě neslyšíte? A teď už jo, vy jste mi na chvilku vypadl, tak teď už vás slyším líp. Tak a teď se vrátíme k tomu původnímu tématu. Jo, ještě jednu věc. Vy jste tam taky měli hlasovat o návrhu na vyznamenání paní Mašínové. To taky neprošlo teda, abych pravdu řekl. No, ona to snad odmítla ještě před projednáváním, ale jako upřímně řečeno, za co by měla být vyznamenána, za to, že měla, to myslím, byli bratři její. Nebo ano, bratři. Na tom, takže měla vrahouny bratři, to prostě to jsem nepochopil a to vyznamenání její navrhnul Tomáš Grulich, a takže to vysvětluje. No, zase jenom pro připomenutí posluchačům, bratři Mašínové dostali státní vyznamenání od premiéra Topolánka tehdy, ale nedostali od prezidenta, zaplať pámu, protože já je nepovažuji za hrdiny, já bratry Mašíny považuji za sprosté vrahy. Sprosté, to jsme na tom stejně, ano. Navíc já jsem o nich měl pořád a bavil jsem se s tím jejich komplicem panem Paumerem, který by měl tu odvahu, tomu musím přiznat, že přišel na diskuzi do Čelákovic, kde právě ty bratři Mašínové, jeden z nich, ten Stírat, podříznul omámeného a do kozelce svázaného toho strážmistra Honzátku. A oni ty lidi ho tam málem ukamenovali. A pane senátore, představte si, já jsem se ho tam ptal, já jsem s ním dělal rozhovor, psal jsem to v novinách. Já jsem se ho ptal, on tam říkal, že on hlídal s pistolí v kapse venku před tou strážnicí, protože oni se tam šli pro zbraně, a že měl příkaz, že kdyby tam někdo chtěl cizí jít, takže ho má oddělat. A já jsem říkal, a co kdyby tam šlo malé dítě, které netuší, co se děje, a on mi odpověděl, mělo by smůlu. Já mu říkal, počkejte, pan Paumere, to chcete říct, že vy byste třeba 5-6letého kluka zastřelil, kdyby chtěl jít dovnitř? A on mi na to řekl, jak jsem řekl, mělo by smůlu to dítě. Tak takový to bylo lidi, jo? To no, jenom... Já jsem byl při jedné besedě, kdy on vlastně přiznal, že to nezačínali jako nějaký odboj, ale že si potřebovali nakrát peníze na auta, na motorky a podobně.
A pak teprve, když viděli, že po nich policie jde a že by, jak by dopadli, tak pak teprve to přetočili na ten... No, ale je zajímavé, že... Na ten odboj. Na ten, ano, samozřejmě. Já jsem o tom měl jako velký pořad, takže se k tomu nebudeme vracet. Nicméně já osobně je za žádné odbojáře nepovažuji, protože oni šli okamžitě, jak se prostříleli, tak se dostali do americké armády, do jednotek Rangers a v korejské válce byli u takzvaných čištících jednotek. Tak když jsem si zjišťoval na internetu, co to byly čistící jednotky, ty Rangers za té korejské války, tak oni, prosím vás, likvidovali korejské obyvatelstvo, které podporovalo severokorejské vojsko. Jo, vyvražďovali, ano. To... Ano. A celou, když jsem se pana Palmera ptal, proč za celou tu dobu, co byli ve Spojených státech, proč se nepodíleli na protikomunistickém odboji, proč se nespojili třeba s panem Škvoreckým nebo něco takového, tak oni nedělali vůbec nic. Oni měli nějakou benzínku, ještě nějakou firmičku měli, pan Palmer u té benzínky byl zaměstnán jako řidič, dovážel tam pohonné hmoty a na nějaký odboj si vůbec za ta léta nespomněli, až potom, jak se to tady otočilo, tak zjistili, že by z toho mohli něco vyčískat. Jo, ano, přesně tak. A navíc ještě, to určitě taky víte, oni sem nemohli přes Německo, protože v Německu byli v nepřítomnosti odsouzení oba dva bratři Mašínové k trestu smrti a tam to je nepromlčitelné, takže proto sem ani nejezdili. Tak. Je to tak. Teď se vrátíme. Vše sluníčkáři z nich dělají hrdiny. No právě, to je něco neskutečného, jak se otáčí historie a fakta. Ale nejsme jako oni, a oni měli pravdu, nejsou jako oni jsou podstatně horší. Horší, přesně tak, oni jsou horší. Pane senátore, jak na vás působí a co to znamená, že vás pan Porošenko vyhlásil vás a pana Kohlíčka jako europoslance, tedy politiky, jako persony non grata na Ukrajině a kdybyste tam přijel, tak vám hrozí vysoké tresty. Co tomu říkáte? No, pro mě je to veliký vyznamenání, protože podívejte se, být na jedné listině s takovými lidmi, jako je Berlusconi a Depardieu a vlastně další a další na to, takže pro mě je to vyznamenání, ale pan Porošenko nemusí mít obavy z toho, že bych chtěl na Ukrajinu jít, protože za současného vedení a sílících fašistických tendencí prostě má touha podívat se na Ukrajinu je nulová. Nulová. Já jsem tady měl minulý týden pana Josefa Skálu, který tam byl s vámi, hovořili jsme o tom, jak se tam lidi, ale mě by zajímalo, vy jste se setkali s politiky, jaký je názor těch lidí na Čechy, na Česko, když my jsme v podstatě s členským státem NATO a to je velký, a Evropské unie, a to je velký nepřítel nejenom Krymu, ale i Ruské federace. To znamená, my jsme nepřátelský stát. Jak se lidi dívali na tento fakt, že Češi jsou v podstatě nepřátelským státem? Tady bych to mohl pochopit, protože tam stačí, abyste se zmínil Praha a už vás objímají a už jsme Čechoslováci, protože pro ně je to pořád jaksi jeden ten a jeden stát a jako slyšíte tam na všechny strany, no když jsme Slované, když jsme jedné krve. Ano. Takže víte, až jsem se někdy zastyděl prostě na tom, říkal jsem si pro Boha, za co nás ty lidi můžou mít pořád takhle rádi. Přesně jak jste říkal, prostě dneska i když já si myslím, že na té druhé straně barikády dneska je většina, nebo není většina národa, jsou tam prostě ty řvovníky,
Nějak nám to, pane senátore, nějak nám to vypadává, vypadáváte nám. Nějak to zlobí. Já to tady zkusím. Jsou tam nějaké výpadky, asi někdy bude něco řádit, nějaká bouřka. A nebo někomu vadíme naše vysílání, to je taky možný. Vy jste se taky setkal s politiky, jak se dívají politici krymští na celou tu aféru anexe Krymu a vyřvávání Porošenkovy vlády, že si Krym vezme zpátky třeba násilím. Jak se na to dívají tam ti lidé? No tak, jak si informace o tom, že by si Porošenko chtěl vzít Krym zpátky násilím, je směšná. Já si myslím, že ta situace tam dneska je naprosto zřejmá a že ta cesta zpátky jaksi není. Víte dobře, že jsem tam byl tehdy těsně po referendu. Ano, vím. A tehdy jsem tam mluvil, to nadšení ještě bylo obrovský v té době. A ono je to vlastně do dneška. A to byla doba, kdy Porošenko vyhlásil ustavení komise pro návrat Krymu pod... Já jsem se tam ptal prostě jich, co to mladých lidí, ty bývají radikálnější, jo. Ptal jsem se jich, co by tomu říkali, kdyby se dohodli. První odpověď byla, Putin nás nedá. Druhá odpověď, když jsem říkal, dobře, tak čistě teoreticky, kdyby se dohodli, co budete dělat, tak mi řekli, vezmeme zbraně a budeme se ránit, protože pod Ukrajinu už nikdy ne. My jsme za Ukrajiny živořili, my teď teprve začínáme žít. A kdybyste tam viděl to nadšení, to pracovní nadšení těch lidí, prostě jak, když mi tam řekli, když jsem si v podstatě postěžoval na to, že v hotelu se nedá spát, protože celou noc se tam sváří vedle, když budovali další takový komunikace prostě a na tom pobřeží rozvíjeli prostě to zázemí pro cestovní ruch. Tak mi řekli, víte pane, my teď konečně pracujeme pro sebe a to musíme prostě dělat. A taky to tam vidíte. Já, když jsem tam přijel vlastně po asi 3 letech od té první návštěvy, tak jsem říkal, ty tady musí mít ne jeden, ale 10 arabeliných kouzelných prstenů, protože jinak není možný, aby to všechno dokázali. Fungují letiště, komunikace a další prostě kostelů. I když kostely se přiznám, že si myslím, že to není to nejdůležitější, co by tuhle chvíli měli jako dělat, protože to zdevastování a to zanedbání Krymu, kdy byli pod Ukrajinou, je opravdu veliký, ale dělají tam obrovskou práci a postupují opravdu rychle a věřím tomu, že za nedlouho to bude výspa vlastně Ruské federace. Co říkáte tomu, že někteří američtí politici, konkrétně to byla ta dáma stálá zástupkyně v OSN, jméno mi teď vypadlo, tak ta tvrdila, že most nový, nádherný most, který přepažuje tu úžinu, takže by se měl vybombardovat a že by se měl zbourat, protože to je na anektovaném, neoprávněném území. Oni ten most postavili v rekordně krátké době, to se snad ani, já jsem si pamatuju, že jsem viděl začátek té práce na těch videích, co to tam posílali ty přátelé na Facebooku z Ruska nebo z Krymu. A já vím od Josefa Skály, že se tam nebyli, ale na tom mostě se podívat. Ale co říkáte tomu, že vrcholná politička Spojených států v OSN nabádá, aby se rozbořil nově vybudovaná spojnice mezi pevninským územím z Ruské federace a Krymem. Potažmo, když by to bylo v podstatě napadení cizího státu, na to ona zřejmě nebyla při smyslech, kdy tohle to říkala.
na to, protože my jsme tam na to otevření toho mostu chtěl letět taky podívat. Představte si, že jsme nesehnali letenky, všechno beznadějně vyprodané. Takže na tom dostal jsem tam informaci o tom, že za Ukrajiny na Krym přiletělo za rok řádově 500 000 lidí. Dneska už to bylo 5 000 000 lidí, jo, za rok. Tak to i to svědčí o tom, jak je Krym izolovaný a jak si tam lidi. Jak se tam mají lidi špatně, ano. Tohle je její vyjádření, to je prostě bezprecedentní a i když ono to ukazuje i na Trumpa, co je to za člověka, protože takováhle ženská by měla okamžitě být stažená z takovéhohle města, protože vlastně to jsou válečnické tendence, které ona prosazuje. Co říkáte tomu, že když byl na schůzce Trump s Putinem, tak si docela notovali, ale jakmile se vrátil domů, tak okamžitě Trump prohlásil, že je neustále i po této schůzce je Ruská federace pro Spojené státy nepřítelem číslo jedna. No, Trump je zřejmě v podstatě dosazen, protože on ty jejich volby není nic jiného, než dosazení s těmi zbrojními monopoly, takže je musel začít být zase po vůli a plnit zase něčí o jeho charakteru a co přičí i to, že on na jedné straně řekne, že Rusové se v žádném případě nemohli podílet na výsledku voleb a přijede zpátky a už vykládá, že se přeřeš, že tak nemyslel a tak dál. Takže já si myslím, že Trump je člověk, na jeho slovo není spolehnutý. No tak on není sám, na koho se nedá spolehnout. My máme premiéra, který taky jeden den řekne jednu věc a druhý den řekne něco úplně jiného. Podívejte se na problém s Novičokem tehdy. Dneska to je zajímavé, to bych si chtěl ověřit. Dneska mi poslal někdo odkaz na to, jak Majová byla zaplacená za tuhle kauzu s Novičokem. Já jsem to taky slyšel, ale jak se to dá ověřit, neumím si představit. Proto říkám, že bych si to strašně rád ověřil, tuto informaci, a pak teprve něco na tom. Ono to je za mě uplacená za obvinění Ruska. No, hrozně nám to přeskakuje. Dokonce tady píší i, že byla uplacená Krasianovem, to byl od roku 2002, byl jmenován, myslím, náměstkem ministra, něco takového, dělal v Jelcinové vládě ještě. Takže uvidíme, ale zase ten zdroj je tam i uveden, je to tady monitor, na tom tak uvidíme, jestli se nám podaří to ověřit, protože to by byla velmi zajímavá informace. Ještě jednou, pane senátore, jestli byste mohl hovořit víc na ten mikrofon. Je to málo slyšet, já už to tady mám vytažené, abychom vás slyšeli i naši posluchači. To už bych asi musel políkat displej. Jak se na tom teďka? Teďka, když políkáte displej, tak to je slyšet dobře. Dobře, polepším se. Tak, další taková kauza, se kterou bych se s váma chtěl, jsou několik těch kauz. Co říkáte našim hrdinům, teď to říkám v uvozovkách, padlým v Afghánistánu. Mně osobně je strašně líto každého mladého života, který je zmařen, ale na druhou stranu se domnívám, že tito lidé sloužili 6000 kilometrů daleko v zemi, která na nás nezaútočila, která na nás neútočí a v podstatě tam hlídají jenom americkou základnu, tak padli při výkonu svého povolání. Jak vy vidíte já bych se nebál říct slova hysterie, která okolo toho panuje, ale znova opakuji, je mi nesmírně líto těch ztracených životů i těch rodin, těchto vojáků, to ano, ale hrdinové?
To jste řek v podstatě za mě. Ti kluci přece věděli, do čeho jdou a věděli, že to prostě tenhle se následek může mít. Stejně tak to věděli i ty jejich rodiny. Na tom, přesně jak říkáte, mě je líto každého života mladého člověka, vlastně každého života člověka, stejně tak je mi líto i těch jejich rodin, ale nemyslím. Podívejte se, když je zavražděn policista, tak se jim taky padne při výkonu povolání. Stejný život přijde o stejný, nebo stejně o život tak jako oni a žádný takovýhle slávy se kolem toho nedělají. Ano, nebo hasiči. Takže a já jsem hasiči a další samozřejmě. Víte, já jsem hovořil tehdy s jedním z nich, kteří se vrátili a říkal jsem mu, jestli řekněte mi pro Boha, dobrovolně se vydáváte na takovouhle, na to, on říkal, hele, za ty prachy, který tam mám, bych tady nikdy nevydělal. A ono to nebezpečí tam sice je, ale zas není až tak veliký, abych se toho musel bát. Takže já z tohohle toho jeho vyjádření vidím, že to, co je tam vede, jsou prostě ty peníze a to z nich vlastně dělá žoldáky. A tady jsme u dalšího termínu. Oni se tady mainstream strašně rozčiloval, že ho ti, jak nás nazvali, extrémisti, neonacisti, xenofobové, rasisti a já nevím, co ještě, tak že v podstatě je nazýváme ty naše vojáky, že jsou to žoldáci. Ale sakra, když se podívám do slovníka naučného, tak jestliže tam voják někde jde bojovat za peníze, no tak je to žoldnéř, zkráceně nebo lidově žoldák. Tak co se jim nelíbí? Proč to takhle nechtějí přiznat, že jsou to? Asi si nedokázali přečíst o tu slovník naučný. Asi si ho neuměli přečíst. No. Co říkáte tomu, pane senátore, že o Češích se tvrdí, Češích, Moravanech a Slezanech se tvrdí, že jsou v poslední době necitelní, že jsou rozhádaní, nejednotní a tak dále. Ale najednou koukám, dneska jsem četl, že ten vojenský fond Charity, nebo jak se to jmenuje, takže už má na svém kontě pro rodiny těch zabitých vojáků od lidí, firem, spolků 5 300 000 korun. Tak je tady přece jenom s tím českým, moravským a slezským národem, to není zase tak špatné, mají přece jenom trošku srdce, nemyslíte? To ano, ale přesto se myslím na tom, že taková ta rozhádanost lidí a nejednotnost a prostě takový ty špatný vztahy, to je řízená akce na tom. Já si myslím, že ty naši mocipáni mají především obavy z toho, aby se lidi nedokázali dát dohromady a naopak, aby na sebe byli takovýmhle způsobem. Takže tohle to je asi jedna z těch výjimek, prostě, která ukazuje, že to zas až tak špatně s náma není. Ale na druhé straně jsem přesvědčen o tom, že to působení na nás tak, abychom se nedokázali a nedali dohromady, je víc než zřejmé. Samozřejmě. Podívejte se na ty stupidní seriály, který je nekonečný, on má 1500 pokračování a když jich 50 vynecháte, tak se nic neděje, protože to pokračuje dál a tak dále. No, no. Já mám teda to štěstí, že se na tohle to dívat nemusím. To byl taky důvod, proč jsem se dal do psaní ty druhé knížky. A prostě musím si dělat cokoliv něco jiného na tom, ale na tyhle ty stupidity se prostě dívat nemůžu. Tak a teď jsme u dalšího problému, který je vám velice blízký a určitě jste čekal, že se na to zeptám na váš názor. Co říkáte na incident na brouzdališti v Dubí u Teplic? Víte, dneska odpoledne jsme k tomu měli diskuze.
protože to je už něco neuvěřitelného, že zase se neřekne teda, kdo to byl, ta parta, která na tom, nakonec jsem slyšel něco, že to vyšetřování jako přestupek, nikoliv jako trestný čin. Zatím. Snad to má být překvalifikovaný, protože to je přece jednoznačně trestný čin a ten kluk, který se zastal tý paní těch dětí na tom, ten by přece měl dostat státní vyznamenání za odvahu, protože tohle to se přece musí zastavit a my musíme se přestat před nima krčit a jít. Víte, já jsem se čapnul senátu se Šabatovou, když ona většině, jakmile někdo vykročí proti cikánům, tak už je xenofob, rasista, rybák, že on se asi zapomíná na to, že my ta práva máme stejně na to, tak jako jakým právem ona odsuzuje, já nevím, bytový družstvo v Mostě za to, že prostě postupuje proti ním tak, jak se má, tak, jak by měli, protože ona musí odsoudit, protože oni mají svý práva, ale už zapomíná na to, že ta druhá strana má svá práva taky, tak kdy musí platit zákony pro všechny stejně. Jo. Jestliže proseknu něco já, tak musím být potrestán, a jestliže něco prosekne cikán, tak se žádný oči zavírat nesmí a musí být potrestán stejně, protože jinak se začneme chovat děsně a začneme být pro ně lovnou zvěří a oni si budou vyskakovat nás na tom. Oni se nám smějou už teďka. To já nemám rád vůči nim výraz nepřizpůsobivý, protože nepřizpůsobiví jsme my. My jsme jim vytvořili podmínky, ty ideální podmínky, ve kterých se jim náramně dobře žije a oni se jim velmi rychle přizpůsobili. Takže znova říkám, nepřizpůsobiví jsme my, protože my nedokážeme si tohleto uvědomit a nedokážeme prostě se chovat tak, jak by si zasloužili. Podívejte se, proč do toho převratu jak si takovýhle excesy neukazovali, proč museli pracovat, a když nepracovali, dostali poštičce a šli kam patřili na tom. Proč děti museli chodit do školy, když nechodili, byli rodiče potrestaný. Proč to není dneska? Já nechápu. Nechápu. Já už mám zase adrenalin až do výhry. No a ten vám ještě zvednu teďka, pane senátore. Protože já jsem dostal od našich posluchačů video, které tam někdo natočil na telefon a bylo tam jasně vidět, že za to mohlo ty cikáni, který tam toho kuka drželi a mlátili ho někdo jiný. A teď jsem četl na iDNESu včera, myslím, vyjádření serveru Romea.cz, kde to popisujou podle svědkyně, cikánky samozřejmě, že zaútočila ta ženská, že ten chlapec cikánský nikoho netopil, že to není pravda, že naopak ona tam vlítla, odhodila ho a že ty zranění, kteří ten kluk dostal, mu udělala ta jedna cikánka jenom, která si tam to dítě bránila a že tam žádní cikáni nebyli, že tam jenom přihlíželi. No, prosím vás, já jsem to video viděl a já si ptám se vás, jak je možné, že dostává tato neziskovka od státu tolik peněz, když píše vyložené lži a nikomu to nevadí. A ještě to otisknou na iDNESu. Protože vedení státu je poťapaný před Bruselem, to je celý ten problém, protože oni kdyby tak Bruselu zvednou prsta, budou nám vyhrožovat, že na tom tak radši. Podívejte se, kolik policistů radši zavře oči a uteče od takovéhohle případu, ano. Protože jediný, co je čeká, když zasáhnou, tak nečeká pochvala za to, že zasáhli, nebo alespoň uznání za to, že zasáhli, ale čeká je kárný postih na tom, protože oni zasáhli proti cikánům.
přece pro Kristovy rány to už opravdu hraničí prostě se vším možným i nemožným. To prostě se musí zastavit, ale to se budeme muset asi dát všichni dohromady prostě a vyrukovat najednou a udělat si pořádek. Podívejte se, kolik zdevastujou bytů. Ano. A dneska už celých domů, na který na jejich likvidaci vláda dává peníze. Ale nikoho nezajímá to, že ty cikáni ty byty totálně zničili. Jo. Já jsem se chytil s Dinsbírem v Senátu, když jsem mu řekl, ať se jede podívat, a stejně tak Šabatový, ať se jede podívat do toho Janova, ale on to není jenom Janov, on to si u nás tady v Ústí na tom, tady je několik takovejhle lokalit. Předlice. Jo. Předlice, prostě tuny odpadů. Ano. Oni mě tam navozili gáčové a tam vidíte, jak lítají z oken prostě ty veny. A zase uklidí to město z rozpočtu města pro Kristovy rány. Proč? No. Ano. Tak by mohli pokračovat dál a dál. Víte, a prostě dokud se tohle nenadechnem a neuděláme si pořádek, tak pořádek nebude. Tedy, ono, je to tak, podívejte se, vrátím se k té Romea.cz, pamatuje se, jak ty dva cikáni šli vykrást toho důchodce mu ten sklad s tím svým zbožím, vytáhli na něj nůž, pořezali ho do krku a on z jednoho zastřelil a druhýho poranil, tak Romea.cz řvala na svý, a já jsem to tehdy četl schválně, jsem si to přečetl, řvala a pan nějaký, myslím, že se jmenoval Holomek, cikán, tak ten vyřvával o rasistické vraždě a já nevím, co ještě, mohli se zbláznit a nakonec to policie odložila s tím, že ten člověk se jenom bránil a že mu šlo o život. Tak jak je to možné, že nikdo netrestá Romea.cz za rasismus? Protože rasismus může být i proti bílé rase. Ano, a tím se vrátím k té původní vaší otázce. Prostě jak je možný, že a to není jenom Romea, to je celá řada dalších neziskových, kam plynou šílený peníze. Šílený. Jo, nikoho nezajímá, co se za ty peníze dostává. Na to, když je to hrůza, hrůz prostě na to, tohle přece musí zastavit. A já jenom doufám tomu, že ten Babiš konečně praší do stolu a řekne dost. Já se obávám, že ne. To nejsem jeho nějakým obrzastáncem. Jo. Já se, pane senátore, obávám, že ne, protože on je poslušný školáček paní Merklové a Evropské unie. Podívejte se, jenom když dostal od prezidenta Zemana radu, když se nedohodl poprvé se socanama, aby udělal koalici SPD, KSČM, tak on ze začátku souhlasil a já vím o to kamory, že už měli jít řadu jednání. Pak mu zavolala Merklová, ty, musíš s těma socanama, když je tady socialistická Evropská unie. No a podívejte se, on jim dal všechno, co oni chtěli. No to je mi taky nepochopitelný, ale mě v Janově slíbil, že cikány řešit bude, takže já doufám, že aspoň tohle dodrží a neslíbil to, nebo slíbil mi to i před svědky, takže mu to lehko budu moct dokázat, že to skutečně slíbil. No, otázka je, jestli to splní, tedy jo, protože... No, samozřejmě, no. Víte, to je tady v tom státě, je to všechno jakoby na ruby. Vemte si jenom, že existuje romské, já nevím, proč to je romské, rádio internetové, které dostává ze státního rozpočtu každý rok minimálně 1,5 milionu, většinou však 2 miliony korun. A přitom to dělá jeden člověk a ještě tam nic nevysílají. Tak proč se Ježíši Kriste těm cikánům ty peníze takhle nesmyslně cpou, to nechápu. Bio. No to jste sám, kdo to nechápe. No. To přece, proč z nich stát dělá šlechtu novodobou? Já jsem se, pane senátore, setkal s cikánem, který mi řekl, že si může dovolit všechno, protože se ho všichni bojejí. Na nás, na cikány, se šáhnout nesmí.
Ale jo, teď oni to mají už zpracovaný jak si dokonale, proto říkám, že my jsme nepřizpůsobiví. Oni prostě si, že přijdou a nedostanou, tak nám narukujou ve větší partě, udělají tam divadlo se řvou, kde to a všichni se poťapají a všichni mi to dávají. Když se podívejte ty dávky, které dostávají a tohle to všechno. To je opravdu to strašný a tady se ty cikáni v Dubí vydali prohlášení, že oni s tím nemají nic společného, že to byli cikáni z Teplic. No. Jo, takže uvidíme, jak to... Ono takhle, nemůžeme všechny házet do jednoho pytle. Já mám ve svém okolí několik cikánských rodin, kterých si nesmírně vážím, protože pracují, děti posílají do škol a starají se a pracují, říkám na to, takže čest a sláva jen prostě pro ně by byl takový velkým mínusem nebo velkou hanbou, kdyby měli jít na sociálku si pro nějaký pomoci a podobně. Takže je celá řada jich, kteří se snaží, kteří pracují a kteří na tom, ale bohužel ta valná většina těch nemakačenků, kteří považují práci za nejstrašnější způsob obživy a úspěšně se jí vyhýbají, tak těmto menšině je jich teda strašně kazí a myslím, že dost lidí to vede k názoru házet je do jednoho pytle, ale to by nebylo správné. Jistě, ale těch výjimek je hrozně málo a opravdu známe, nebo všichni znají jenom to, co dělá ta valná většina. No, a je mi líto těch slušných, oni jsou? Je to tak, samozřejmě, proto říkám, že ta valná většina to kazí těmhle s těm několika málo rodinám, prostě, kteří žijí prostě naprosto normálním životem. Ale s nimi taky žádný, ta majorita nemá žádný problém. Problémy jsou právě s těmi, co dělají ten vinec. Já jenom ještě další otázka. Co říkáte tomu? Já jsem nedávno četl, že Evropská komise, Evropská unie, jako, nebo Rada Evropy, České republice vyčítá, že máme strašně malý procento romských středoškoláků a ještě menší procento romských vysokoškoláků. A když učitelé argumentují, že ty děti neudělají ani ty zkoušky, které jsou oproti naší době velice jednoduché, tak víte, co bylo odpovězeno? Tak musíte přizpůsobit ty zkoušky jejich schopnostem. Ano, to je vlastně důsledek i v podstatě tomu rozbití toho školského systému našeho. Podívejte se, jak je možné, že neexistují jednotné osnovy pro všechny školy, jak je možné, že se všechny školy učí podle toho, co chtějí. Já jsem i o tomhle mluvil teďka s novým ministrem, kdy jsem mu říkal to, že vlastně státní maturity ukázaly ten bědný způsob nebo úroveň vzdělanosti dětí. A to není ale vina těch dětí, to je vina toho systému, který se zavedli. Ale já tvrdím, že je to uměle řízená likvidace vzdělanosti národa, protože od stádo hlupáků se ovládá podstatně líp než vzdělaných lidí a to je, myslím, že cíl všeho tohoto snažení. Já se to domnívám taky a hned můžeme si popovídat o dalším příkladu. Co říkáte na sobotní Gay Pride Prague? Nebo LGBT Prague Pride. Halo, slyšíme se? Už se slyšíme. Já jsem se ptal, co říkáte na tu sobotní Prague Pride. Ježišmarja, na co? No ten pochod, duhový pochod Prahou. Jo, víte, já... Ne, to prostě na něco takového těžko asi hledat slova.
já chápu to, že prostě k někomu ta příroda nebyla zrovna jaksi nakloněná a postavila ho do trošku jiného světla než nás ostatní. Ale proč si s tím vylejzají na ulice, proč se prostě vystavují takovýmhle způsobem a hlavně z jakého důvodu my tyhle skopičiny jejich podporujeme a umožňujeme teda na tom, aby vylejzali na světlo ven. Prostě já si nemyslím, že je to správný, že takovýmhle způsobem prostě prezentují ty svoje úchyly nebo úchylky. A navíc si myslím, že v tom byla i celá řada lidí, kteří takto postižených nebyla. No právě, ano. Že v tom viděli možnost zase vyřádit se, vyřvat se a podobně. Co říkáte tomu, že v souvislosti s tímhletím pochodem duhovým těch gejů a lesbíček a transgenderů a transsexuálů, tak se vyjádřila co říkáte tomu, že tady vznikla společnost pedofilů. Lidí, kteří tvrdí, že jestliže je homosexualita vrozená a lidé za to nemohou a musí se tolerovat, tak stejně vrozená je i pedofilie a měla by se tolerovat a měla by ti lidé mít možnost svého vyžití. Velký prostor obehnat ostatným drátem a jakmile tohle někdo takovéhle něco vypustí, tak je tam nahnat a nepustit je ven. Prostě to, že tohle, to je vrchol už prostě něco takovéhle a další vrchol je to, že se nikdo jaksi nepozastaví nad tím, že s takovýmhle zrůdným názorem dokáže někdo veřejně vystoupit a on dokáže vystoupit, protože ví, že ho nikdo nepostihne. No právě. A vemte si jenom v Evropě, jaké se dělají ústupky. Já jsem třeba nedávno, už je to asi 2 měsíce, četl případ muslima, který je přijatý do Německa jako azylant, a který má 3 ženy a teď si chce pořídit 4., ale potřebuje větší byt a on si poslal, že se chce oženit s 9letou dívenkou a i když je to v Německu jako pedofilie trestné, tak tady úřady udělali výjimku, protože musí respektovat právo na zvyklosti jiného etnika. Tak co tomu říkáte, že to je nesmysl? Respektovat práva menšiny, ale práva většiny se respektovat nebudou. Mně vůbec připadá to chování těch Němců jako velmi podivný. Prostě dokážete pochopit to, že se má většinovat takovýhle zrůdnosti, kterou tam někdo implantoval, kterou tam někdo přived na to. Přece pro Krista Pána existují zákony té země. Tak sem přijedeš a budeš je dodržovat, teda když už jsi se sem dostal, tak je budeš dodržovat, pokud ne, odejdi zpátky, odkud jsi přišel. Protože tady mnohoženství neexistuje, takováhle pedofilie, nemůžeme v tom vidět nic jiného, tady neexistuje, je dokonce trestná, seber se a běž, odkud jsi přišel. Tam si dělej, co chceš. Jenomže právě to je ono, že nikdo jim tohle to neřekne a když Matteo Salvini prohlásil, že by se chtěl z Itálie zbavit 500 000 nelegálních migrantů, kteří páší jenom trestné činy, tak se mohl Juncker a Merkelová se mohli zbláznit. Takže že Juncker v okamžiku, kdy byl třeba výjimečně střízlivý. Jo? No nevím, myslíte si, že někdy je střízlivý? No právě proto mě to jedný, že by něco takovéhle mohl říct na to. Ne, víte, mě zarazilo před nějakým časem vyjádření Erdogana, když řekl, že buď Evropa bude poslouchat, nebo ji dokáže během jediného dne zničit. No tak on má taky velkohubá prohlášení. Dobře, ale,
ale nesignalizuje nám tím, že už tedy má jaksi velmi početnou pátou kolonu, ano, která tohle to začala. Ano, signalizuje samozřejmě a Evropa si žije ve svým snu neustálém multikulty a vůbec si neuvědomuje, že Erdogan je, že má víc vojáků ve zbraní než celá Evropská unie. Jo, teď podívejte se, já kdykoliv na tohle téma mluvím, tak si vždycky vzpomenu na pád Říma. Ano. Řím přece napřed těm barbarům, kteří na ně vyrukovali, platil taky od ty pustky, v podstatě se to tak dá říct, tak jako my je platíme Erdoganovi, ale oni ty barbaři nakonec těm Římanům krkem stejně zakroutili. A tady se obávám toho, že to dopadne naprosto stejně, ať se jaksi tvrdí, že ne, že to tak nebude. Prostě to je podstata islámu, je prostě ovládnout všechny ostatní, zbavit se jich a žít si po svých. Nevím sice, kdo na ně bude dělat a co, protože slyšel jste už někdy o tom, že by někdo z těchto těch států a z této oblasti byl tak chytrý a že by nebo vynalézavý a já nevím, dělnej na tom, že by dosáhnul nějakého výrazného úspěchu a to nemyslím třeba jenom Nobelovu cenu a podobně a já takových moc neznám. Já taky ne, navíc tady jsem četl nějaké, dokonce Evropské unie to vyšlo, že asi 73% těch lidí, co sem přicházejí, tak jsou analfabeti. Ale jo, to já říkám přece od samého začátku, jsou nevzdělaní a nevzdělatelní, což ano. Je ještě horší na tom práce. Já když vidím ta videa, kde oni jak přicházejí žít ze sociálních dávek, když by je nedostali, tak budou krát sloupit, ale ani jeden z nich jsem neslyšel, že by chtěl někde pracovat a živit se prací. Na tom jakou, když oni nic neumějí. A nejhorší na tom je, to se vás ptám na váš názor, co říkáte tomu, že oni postupně teď změní taktiku. Co říkáte tomu, že třeba u nás je spousta teď těch Arabů, kteří tady provozují všelijaký kebabárny a tadyhle ty a čeští lidé si tam chodí nakupovat ty kebaby a tadyhle tyhle ty pochutiny, potraviny a přitom oni 10% z toho zisku od našich lidí a to je po celé Evropě musí odvádět, povinně odvádět do fondu muslimského bratrstva, které z toho potom financuje všelijaké teroristické útoky. Lumpárny, ano. No zase, prostě, dobře, tak proč tam chodíme na to? No právě, já to taky nechápu. Prostě to zase ty jejich kebaby a tohle to přece není zase až taková lahůdka, abych se bez ní nedokázal obejít. Takže proč jim prostě tyhle prostředky v podstatě, které budou použitý proti nám, tak proč jim je dáváme? Za prvé a za druhý podívejte se na brněnskou radnici, kterou ovládá hnutí Žít Brno a kteří tam najali arabského tlumočníka, protože zavedli jako úřední řeč arabštinu. Chápete to? Ne, to se nedá pochopit. Prostě jestliže si něco tak potřebuje vyřídit, tak asi s tím tlumočníkem přijde sám. Přesně tak, jako já si neumím představit, že by někdo někde byli čeští tlumočníci. Je to všechno postavené na hlavu. A teď řekněte, pane senátore, jakým způsobem se tomu můžeme bránit? Já vím, co říká prezident Zeman, buď demokraticky, tedy volbami, anebo nedemokraticky Kalašníkovem. Ale jak jsme viděli volby, dopadly tak, jak dopadly. No, tohle to je spíš otázka nadcházejících komunálních voleb, teda v tom Brně a podobně, že? Protože tam by si měli lidi uvědomit prostě,
koho si na tu radnici poslali a co ta radnice, jak si dokáže vymyslet a udělat. Takže tohle jsou případy, které se týkají vysloveně komunálu. Ano, v tom Brně teda já jsem zvědav, podívejte se, tam vznikl spolek slušní lidé, kteří chtěli zabránit tomu představení naše násilí, vaše násilí, tomu hnusu. A víte, co se stalo? Okamžitě se ozvali správní úředníci, že spolek slušní lidé neposlal, že to je politické hnutí, v daném termínu neposlal výroční zprávu a že dostanou 500 000 nebo 1 000 000 pokutu. Tak to je něco do nebe volajícího, že se chtějí zbavit všech, kdo nejdou s nima na zničení této společnosti, nebo je to jinak? No, to nemůže být ani jinak, to říkáte naprosto přesně. No, protože tam třeba jsem se dočetl, že brněnský magistrát podpořil a grantem podpořil tuto hru strašlivou. Ale ono není tohleto, pokud jde o tenhle ten problém, jenom tam, podívejte se tadyhle v Modlanech, když si tehdejší starosta skoupil za pár šupů pozemky a teďka prodává tadyhle těm zakuklencům. Ano. A tam už je rozparcel, kolik tam bude na tom. Dneska se vysmívá, protože řekne, pro mě jsou důležitější peníze, že jo, a tak dále na tom. Pro Krista pána, co mu budou platní peníze, že přijde někdo podřezat. No právě, to já si taky říkám, ale na druhou stranu zase jsou tady i advokáti, kteří naopak pomáhají, ne naopak, ale právě pomáhají při nákupu těm Arabům, těm bohatým Arabům, tak pomáhají jim ty pozemky sehnat, převést a to já jsem si říkal. No, oni se drží hesla, co nezmohou peníze, zmohou větší peníze, takže zase prostě pro ně ten kšeft a výtěžnost s nima na prvním místě a neuvědomují si prostě důsledky, anebo si řeknou, hele, mě už se to netýká, po nás potopa. To je přesně, on je to neštěstí, tohleto já se vůbec divím, že, hledajte, já řeknu jenom příklad takovej, za války měli Londýňani při bombardování málo vody a tehdy v televizi prohlásil Churchill, že pravé vlastenectví je 3 palce teplé vody. Druhý den v londýnských železářstvích měli vykoupené metry, totálně vykoupené metry. No jak jinak by si ty lidi změřili 3 palce té teplé vody? Jo, samozřejmě. No. A tady tyto lidé, tyto právníci vědí, kam to vede a kvůli tomu svému zisku oni v podstatě dávají tu naši zemi v plen těmhletěm lidem. Já to nedovedu pochopit, to ty lidi nemají morálku nebo nemají slušnost v těle, nebo už jim ty peníze zatemnili dokonale mozek. Ale jo, to si myslím, že tohle je ta možnost, prostě, která je ovládá. Prostě peníze, jak jsme říkávali, hamty, ať mám víc než tamty, že jo. Ano. Na tom, protože tohle přece zdravý rozum nemůže vzít. To. No právě. Víte, jak je možný vůbec, že jsme dopustili prostě v podstatě rozdání zemědělské půdy nebo vůbec půdy vůbec, jo. Na tom, to přece je v podstatě nevratný stav na tom a přicházíme o půdu, přicházíme vlastně o možnost budoucí výživy národa. Ano. Ale to jsou všechno věci, prostě, které teďka ustupují vidině těch peněz a to je strašná hanebnost. Je to ano. Pane senátore, máme 20 hodin, dáme si 4 hodinky přestávku a po přestávce budeme pokračovat, ano? Dobře, to je na vás. Tak já pustím Frantu nebo Honzu Nedvěda. Frantu Nedvěda. Máme po přestávce, nechal jsem dohrát Tomáše Ortela
a volám senátora Jaroslava Dobrovu. Pane senátore, slyšíme se? Slyšíme se, ano. Takže ještě jednou dobrý večer. A než se dostaneme k otázkám posluchačů, tak jenom upozorním, že právě teď už můžete i volat a psát SMSky na telefon do studia Beta 731 720 756. Ale ještě předtím by mě zajímal váš názor na to, co říkáte, že tato vláda Andrej Babiše navýšila počet vojáků v Pobaltí. Když tam je to jasná agrese proti Ruské federaci. O nic jiného tam nejde, než dostat vojáky NATO a Spojených států na hranice s Ruskou federací. Jak se na to dívá? Ještě, když se podíváte na mapu amerických základen, tak vidíte, kde všude jsou a kolik jich je. Ano. A když se podíváte na stejnou mapu ruských základen, tak vidíte, kde jsou a kolik jich je, a pak ať mě někdo přesvědčí o tom, kdo z těch dvou je agresor. Já jsem vystoupil proti tomu, já jsem s tím nesouhlasil a nikdy bych ani nesouhlasil. Já si nemyslím, že máme právo vysílat vojáky do zahraničních misí, že tam, kde nemají co dělat. Teď se tady ozývá po té tragédii těch tří vojáků v Afghánistánu hlasy KSČM a SPD. Zatím to bylo jenom tiskovými prohlášeními, že by se měli odvolat všichni naši vojáci v těch zahraničních misích, protože nikde, kromě těch, které jsou posvěcené rozhodnutím Rady bezpečnosti OSN, a to není ani Pobaltí, to není ani Afghánistán, ale to není ani třeba Mali, kde jsou také naši vojáci. Tak jak byste se díval na tuto snahu těchto dvou stran, které nesouhlasí s tím rozmístěním našich vojáků v expedičních sborech? Já myslím, že jsem na to v podstatě odpověděl. Já s tím nesouhlasím a nikdy bych na to... Samozřejmě je tady otázka toho mandátu OSN, to je o něčem jiným. Ale tam, kde tenhle mandát není, tak nevidím důvod, proč by tam měli, když podívejte se, když začali rozbíjet Jugoslávii, tak tomu mandátu OSN taky neměli a nikoho to netrápilo. Ano, taky neměli, to samý, vemte si, ani Irák. Líbie, to bylo všechno bez mandátu OSN. Pokud jde o Irák, tak Cameron přece přiznal, že dopředu věděli, že tam žádné zbraně hromadného ničení nejsou, ale že to byla záminka pro to, aby mohli zakročit Kirkovi Mosajnovi. Přesně tak, je to něco hrozného. Já teď vemu první SMSku, takže se vydržte, než to tady tak... Dobrý den, co se divíte? Američani jsou původně angličtí zbouření sedláci, vys válka za nezávislost USA se rozšiřovali dobýváním cizího území. Robert Skladna, tak co na to říkáte, pane senátore, na tuto poznámku našeho posluchače? To je jasný, protože podívejte se na ten dlouhý seznam vlastně válek, které vyvolali s různými státy. Na to. A víte, já už jsem někde řekl, trvám si na tom, že v podstatě to vraždění původního obyvatelstva se těm Američanům tak zalíbilo, že v tom nedokážou přestat a pokračují v tom vlastně do dnešních dnů a obávám se, že to hned tak nenechají, protože takový patolízalové, jako jsme my, jim budeme vlastně mazat med kolem papuly o tom, jak je strašně potřebujeme, přitom to absolutně není pravda a tak dál. Jo. Takže říkám znova, podívejme se na ten dlouhý, předlouhý seznam prostě států, kde vyvolali války. A v tomhle vždy nemohu nespomenout a odcitovat našeho prezidenta, když řekl, že agresorem je ten, kdo napadne cizí stát dřív, než to udělali Američani. Ano, jinak jenom takový malý přípodotek.
Já jsem tady měl seriál pořadů před časem, lze to najít na archivu Svobodného rádia. Jmenovalo se to 200 let vojenských agresí USA. Tam jsem každý rok po roku za 200 let vypočítával státy, které napadly, a jenom tak namátkou, jedná se o spoustu států, například Řecko, které obsadili námořní pěchotou před volbami, protože hrozilo, že by tam vyhráli komunisti tehdy, což mělo za následek ten exodus levicově smýšlejících Řeků. Hodně z nich skončilo v České republice, tehdy v Československu. Takže pro ty zájemce, kteří nás neposlouchají od samého začátku, tedy tak už pěknou řádku let, lze to najít v tom našem archivu, tak je to něco příšerného. A zeptám se vás, pane senátor, ještě na druhou věc. Jsou tady také iniciativy, samozřejmě, které chtějí uzákonit obecné referendum. O tom usiluje SPD už řadu let. A dokonce pan Dienstbier, váš kolega, tak ten řekl, dal návrh takového zákona, kde by se mohlo hlasovat o tom, že po sobotě přijde neděle, anebo že v zimě padá sníh a v létě je horko, ale nesměly by se tam hlasovat žádné otázky, které se týkají zahraničního a vnitřního směřování České republiky. Tak co si o tomto pánovi, vašem kolegovi, myslíte? To je jedna otázka. A druhá otázka. Nevíte, kdy mu končí mandát? Mandát mu myslím končí za 2 roky. Ježiš, já myslím, že teď. ne, myslím, že ten teďka do voleb nejde. No a pokud jde o to referendum, víte, nejhorší na tom je, že pro všechny strany volební je referendum strašně důležitým problémem, strašně důležitou otázkou před volbami. Jen skončí volby, tak se ho začnou bát jak čet kříže a všichni sice o tom mluví, ale v podstatě nikdo nechce se tomu věnovat, nikdo nechce ve skutečnosti, aby to ta možnost toho referenda byla. A okrajovat takovýhle jako kolega Dienstbier, to se mi zdá vůbec jako šaškárna ve vztahu teda k tomu, co by to referendum mělo být. Podívejte se, v takovém Švýcarsku, tam si vypisují dokonce i obecní referenda o tom, jestli má být opravená komunikace A nebo komunikace B, jestli teda chtějí dětské hřiště nebo pomník a tak dále na to. A ti lidé v tom referendu běžně rozhodují a běžně na to, proč by tohle nemělo být, taky proč by v našem návrhu referenda měl být zákaz referenda o existenci senátu a tak dále na tom. Já si myslím, že ta doba, kdy si vlastně 281 rádoby moudrých hlav neustále brání tu svoji neomylnost. Je tady otázka postižitelnosti politiků za špatná rozhodnutí. Jo. Dělník, i když vlastně dneska už to nejsou dělníci, dneska to jsou operátoři výroby. Jo. Když pokazí výrobek, tak ho musí zaplatit. A proč by to nemělo být i u politiků? Prostě špatný rozhodnutí, tak za to musíš mít dnes důsledek. A věřte tomu, že by celá řada věcí vypadala jinak, kdyby tam tato možnost byla. Já jsem proti tomu, aby když se přijme zákon o referendu, tam byly nějaké omezení a velmi, velmi bych si přál, aby ten zákon už konečně spatřil světlo světla. A myslíte si, že za současného stavu sněmovny by vůbec sněmovna prohlasovala tento zákon bez jakýchkoliv omezení? No, bez jakýchkoliv omezení obávám se, že ne, ale ten zákon o referendu v nějaké podobě by se prohlasovat asi měl.
No ale jestli se to prohlasuje zákon o obecném referendu s výjimkou hlasování o našem členství v NATO nebo v Evropské unii, no tak samozřejmě. Na co no, potom tak, je? Pak k čemu takový zákon, k čemu takové referendum? Ano. Přesně, tak podívejte se i na Ukrajinu. Ukrajina byla i za Sovětského svazu autonomní. Po rozpadě Sovětského svazu a vzniku Ukrajiny jako samostatného státu, tak se na Krymu, když jsme se bavili o Krymu, a vy to víte, protože tam jezdíte, tak se hlasovalo, zdali v tom 92. roce, myslím, že to bylo, chce Krym zůstat v Ukrajině nebo připojit k Ruské federaci. A tehdy to referendum dopadlo ve prospěch Ukrajiny, protože nikdo netušil, jak to dopadne, že? No, tak já spíš si myslím, že tam v podstatě to referendum bylo utopený v tom, že nebo zmařený prostě tím, že věděli, že jak by to dopadlo. Dneska jsem k tomu dával deníkům rozhovor. Takže nevím, jestli to teda bude rozhovor v souladu s představami, jestli ho zveřejní, ale tam to bylo o ničem jiném. Ano. A ta druhé referendum, to mělo snad 97% pro připojení se k Ruské federaci. Nebyl byste tam jako pozorovatel u toho referenda náhodou, pane senátore? Ne, nebyl. Tam jsem skutečně nebyl a mrzí mě to, ale byl jsem tam krátce po tom referendu a vlastně zažil jsem ještě pořád to nadšení z toho výsledku toho referenda. Víte, já i z Senátu jsem navrhnul kolegům, aby se sebrali a jeli se tam podívat a popovídat si s lidmi na ulicích, aby věděli, jak to ve skutečnosti bylo a přestali by hlásat prostě tyhle ty nesmysly, který tady posloucháme a které musíme slyšet. Je to prostě všecko úplně jinak. Nejvíc mě rozesmál pan velvyslanec Ukrajiny, když nás označil za politiky se sníženou politickou hygienou. No to mě rozesmál, protože jestli takovýhle politik je, tak je to především on. Že? No to protože a já jsem ve vyjádření pro ČTK ho vyzval, aby přestal mystifikovat mé spolupčany a orgány našeho státu o tom, že jsem navštívil území Ukrajiny neoprávněně, jak už jsem řekl, nestojím o to, abych se za současného stavu na Ukrajinu podíval. Já jsem navštívil území Ruské federace a on nebude tím, koho se budu já ptát, jestli můžu jet tam i onam a vůbec se nebudu ptát, jestli můžu jet na Krym nebo na Volhov. Přesně tak. Zatím mlčí, zatím se nevyjádřil. A druhá věc, tady neustále naše mainstreamová média hovoří o anektovaném Krymu, v OSN vyzvávají o anexi Krymu. Pane senátore, anexe Krymu, proč nevyřvávají o Turcích a Kypru? Proč nevyřvávají o Kosovu a Srbsku? Protože tam Američani postavili nebo potřebovali postavit základnu a Madame Albright si potřebovala namastit kapsy na tamních možnostech, který tím přišly. A tak bych mohl pokračovat v celé řadě dalších států, které se přechází mlčením. To není porušení mezinárodního práva, to není anexe. Že jo? To je prostě naprosto jaksi v pohodě. Takně se to přechází. Podívejte se, jak kolik rezolucí už přijímalo OSN vůči Izraeli, aby přistalo to vyvražďování Palestinců. A to jsou všechno rezoluce, se kterým si ty Izraelci utírají pozadí a vůbec to nikoho netrápí.
A tady bylo rozhodnuto, jak jste řekl, 97%, pouhý 2,7% byly pro to, aby Krym zůstal pod Ukrajinou. A to je porušení mezinárodního práva a tak dále. Ale když to vezmete v konečném důsledku, i naše republika byla rozbitá bez právního důvodu, bez referenda na to. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. Jo. Takový ty řeči, a dokonce mám chuť říct, že keci o tom, jak tam referendum probíhalo pod hlavněmi samopalu ruských vojáků a podobně. Na tohle, když jsem se ptal Stropnického, kde na tohle argument vzal, tak mi řekl, že z našich sdělovacích prostředků, no to jsem se musel zasmát. Mm-hmm. Ale když se podíváte na dobové materiály z toho referenda, tak tam bylo obrovské množství sdělovacích prostředků z celého světa. Ale nevidíte tam nikde, že by zabírali nějaký vojáky někde na to, že by to pro ně bylo sakramentsky zajímavý sousto, že by brali především tyhle záběry v potaz, a přesto tam nikde nebyli. Nikdo neříká, že tam nebyli vojáci, ale ruský vojáky tam bylo vidět v okamžiku referenda, když šli oni sami volit na tom, a určitě nebyli ozbrojení a podobně. Podívejte se, tam byla posádka asi tuším 15 tisíc ukrajinských vojáků, a po skončení referenda se jich na Ukrajinu vrátili jenom 4 tisíce, ty ostatní všichni zůstali na Krymu, prostě na tu Ukrajinu zpátky nechtěli. Včetně generálů. A tak bych mohl pokračovat prostě s těmi příklady dál a dál, ale to je to, co prostě nikdo nechce slyšet. Právě proto jim říkám, tak se seberte a jeďte se tam podívat. Není to zase až tak nákladný, abyste to nemohli vidět. Další věc, kterou tady pořád zvou, jak jsou tam diskriminovaní krymští Tataři, že jsou tam v podstatě vyloučenou entitou. Nehovořil jste s nějakými krymskými Tatary, když jste tam byl? Baždus Haraj, nebo se mi to špatně říká. Bachčisaraj. Jo, to je obec, kde je jednak z těch ukrajinských dob v podstatě rozpadající se takový komplex budov Tatarů. Je tam tatarský starosta. Mluvili jsme s nimi, proto mě třeba strašně rozesmál zase vyjádření pana velvyslance, že ho musím znova zmínit na tom, když se popinkoval nad tím, že jsme navštívili Krym, kde vyvražďovaný Tataři. Ti lidé nám tam řekli, že nikdy se jim nežilo líp, než se jim žije teď. Ano, poukázali prostě na tom, že v době války a toho jejich přesídlení, že tam prostě přišla celá řada jich o život, ale prostě to byla záležitost války, tím to skončila. Dneska nám tam řekne, že si žijou na prostým pohodě a nezmínili jednu jedinou možnost prostě nebo příklad, že by tam k něčemu takovému došlo. Prostě spokojený život. Naopak nám tam říkal, že přichází obrovský peníze, a bylo to tam i vidět na opravy toho historického komplexu. To byl sídlo nějakého toho jejich, nebo těch jejich pohlavárů, celých rodin, a taky je to tam vidět. Já jsem zase měl, nevím, jestli to štěstí, nebo no asi štěstí, že jsem to viděl zase myslím, že druhé návštěvě, takže jsem sám viděl prostě, jak tam ty záchranné práce pokračují. Davy lidí čekají na to, aby se tam mohli dojít podívat. Takže prostě žijou naprosto normální život. Nezaznamenali jsme tam jeden jiný případ, že by někdo přišel. Já vím, že jestli to někdo bude poslouchat, tak řeknu, no oni se báli mluvit. Já nevidím, proč by nějaký důvod, proč by se měli bát před náma mluvit a říct tam, prostě, že by to bylo jinak, než jako tam vidíme a prezentují.
Já jsem to slyšel už od pana Skály, ale takže jsem rád, že jste to potvrdil, že jste tam byl také na to v tom Bachčisaraji. Bachčisaraj, ano. No, to je podle toho známého Bachčisarajská fontána. Tady mám další dotaz a ten se týká těch mrtvých vojáků. Píše nám Vladimír Jirásek z Pardubic, že byl na vojně v 80. roce a tam říkali, že jim tam říkali, že při každé vojenské akci se počítá se ztrátami. To znamená, že se muselo počítat se ztrátami i v této expedici do Afghánistánu, kde v podstatě se neustále válčí s Talibánem. Takže to jenom, co na to říkáte. Ne, to je pravda. Já ze svých vojenských let vím, že prostě ta velká vojenská cvičení, že tam bohužel muselo být pamatováno i na ztráty na životech a těm tam docházelo, protože prostě při přesunu takovéhle obrovského množství techniky tam vždycky k nějaké nemilé události dojde a s tím se prostě nedá nic dělat. Fakt je ten, že já si pamatuju, že při každém, máte pravdu, při každém velkém cvičení se počítalo s určitými ztrátami a taky k ním docházelo vždycky a to nebylo ve válečné situaci, jako je v Afghánistánu, ano. Tak teď tady mám otázku, spíše připomínku a velice, velice zajímavou. Dobrý večer, pánové, co se týče Prague Pride, čekám, kdy budou chtít úchylové uzavřít manželství s prasetem a pak s nimi adoptovat miminko. Sodoma a Gomora, píše posluchačka Ivana. Ano, bohužel je to tak na tom a já se přiznám, že jsem před takými dlouhými lety jako kluk, kdy viděl fotografie, kdy tomuhle nebylo daleko. Kováčna se udávala radovánkám s prasátkem, takže v podstatě tohle můžeme očekávat, že k tomuhle excesu by mohlo dojít, protože prostě ta pitomost lidská, ta nezná mezi. To je pravda. Otázka posluchače Pavla. Pane senátore, dobrý večer. Co říkáte na psong pana Hudky proti Miloši Zemanovi? Víte, já Hudku považuji za ubožáka, který se snaží zviditelňovat takovýmhle jaksi zhovadilostmi a omlouvám se za ten výraz, ale já to za nic jiného nevidím. Pan Hudka se ukázal už před časem, prostě když složil takovýhle na Jarka Nohavicu takovouhle zhovadilost a hod asi nemá na to, aby se zviditelnil nějakým kvalitním songem, tak ho se uchyluje k takovýmhle darebárnám. Víte, to, já myslím, že to svědčí i o tom, jak ubohým člověkem je ten Hudka a v podstatě myslím, že nemá cenu se tím nějak dál zabývat, prostě je to ubožák. Navíc nemá takovou, co zviditelňuje takovouhle lupáku. Ale zase to jenom ukazuje na tom, že jaksi by měl být zákon na ochranu osobností prostě takovýhle činitelů, jako je Zeman, předseda vlády, předseda sněmovny a tak dále. Tak vidíte, teď jste mi sebral další otázku. Já jsem se právě chtěl zeptat, co říkáte tomu, že my jsme tady zákon na ochranu hlavy státu měli, ale byl za prezidenta Klause zrušen. Tak jestli by snad neměl být obnoven a vy se to ještě rozšířil, tak jste mi na to odpověděl už předem. No, rušení takovýhle zákonů vlastně si mohou vždycky sdělovací prostředky, protože sdělovací prostředky ty se opírají do toho a všichni nebo většina
většina poslanců a senátorů je poťapaných z toho, že ježiš, kdybych tohle neudělal, co tomu řeknou dělovací prostředky na to. Já si vzpomínám, když já jsem vystoupil proti přímé volbě prezidenta a uvedl jsem i přesně důvody, které mě k tomu vedly, se potvrdily ty mé výhrady potom když ta volba proběhla a přesně došlo na ty výhrady, které jsem k tomu měl. A tehdy za mnou přišli někteří kolegové a říkají, ty blázne, ty opravdu chceš hlasovat proti tomu návrhu. Říkám, no ano, já už jsem to řekl i veřejně. Říkám, víš, já s tebou souhlasím. Říkám, takže už jsme dva, kdo budeme hlasovat. Ne, neblázni to, já přece nemůžu. Říkám, a proč bys nemohl? Víš, co by s náma udělali sdělovací prostředky? Takže já jsem říkal na tom tehdy udělali s náma to, co udělali mě, no, prostě jak si vyřvávat, jak špatným jsem, ale jestliže ten svůj názor dokážu obhájit, tak mi můžou stokrát jak si skandalizovat, ale nebudou v konečném důsledku na tom jít. No. Takže říkám, celá řada kolegů se mnou souhlasila, nicméně přesto nakonec pro ten zákona zvedla ruku. A já tak bylo se... další a další, ten nešťastný občan, ale to škoda volitou. Nám začíná to vypadávat. Já jsem naopak, já se divím, že jste byl, jaké jste měl výhrady proti přímé volbě prezidenta? Že rozdělí národ, ale ten by byl rozdělen tak jako tak. Při každých parlamentních volbách. Vůbec ne. Já jsem tehdy dokazoval to, že to není připravený, že to je šitý horkou jehlou, že to budou problémy v té kampani a tak dále. To a říkám, protože přesně na ty problémy potom došlo. To, že by rozděloval národ, to samozřejmě je o něčem jiném, to není otázka prezidentské volby. Já právě naopak, já jsem velmi, velmi velkým příznivcem přímé volby nejenom prezidenta, to jsem přivítal minulé, to strašně, strašně, strašně moc rád, ale já jsem příznivcem přímé volby hejtmanů a starostů, protože tam... Dobře, pane redaktore, tak já vám dám v podstatě postavím protiklady a argument. Ano. V přímé volbě bude zvolen, já nevím, komunistický starosta, ale zastupitelstvo bude odesácký. Proto říkám, volím tyhle dva protipóly. Teď mi řekněte, jak se srovná, jak budou. Protože přímá volba starosty by znamenala kompletní přestavbu zákona o obcích. Stejně ano, tak zákona ano. O krajích, teda v případě... Ano, znamenala. S tím s vámi souhlasím. Ale funguje to například na Slovensku a velké problémy s tím nejsou. Já vím, že i tam mají s tím problémy a mají k tomu výhrady. Ale jistě mají k tomu výhrady, výhrady budou vždycky, pane senátore. Já neznám ještě jediný takovýhle zákon, který by byl bez výhrad přijatý. Ale na druhou stranu, já vám dám další argument, podívejte se na minulé komunální volby a Prahu 5, kde tam byl jakýsi člověk, kterého lidi nechtěli, protože to byl špatný starosta, takže ho nezvolili za ODS. On byl až čtvrtým náhradníkem do zastupitelstva. Tři zvolení členové ODS se tudíž vzdali mandátu okamžitě po volbách a jako čtvrtý náhradník, teda se vzdal se jeden, šel tam první náhradník, ten to nepřijal, vzdal se toho a tak dále, až tam přišel tenhle ten čtvrtý a protože tam byla koalice, tak člověk, kterého lidi nezvolili, já teď už, jak se jmenoval, takový vošklivý člověk to byl, tak se nakonec stal starostou Prahy 5 a byly tam s tím strašný problémy. Takže i toto, jak vidíte, tak toto jsou taky manipulativní zákony, které jsou v současné době.
republice je více jak 6 tisíc obcí a vy mluvíte o jednom takovémhle příkladu. To je zase další, další věc, ke které můžeme mít výhrady na tom. Stejně tak jako ve sněmovně, když přeskočí poslanec z jednoho klubu do druhého, o tom už jsme taky mluvili, jak je možný, že vznikne ve sněmovně klub volební strany, která vlastně ani do voleb nešla, volená nebyla, jenom protože kdo ní, prostě jakmile, jakmile to, že ten poslanec se přece podepisuje pod volební program, ten se neupisuje straně. Jestliže odskočí teda z toho klubu pryč, to znamená zrazuje svůj volební program a měl by automaticky přijít o mandát. Jo, a tak dál, protože říkám, ta problematika je, je hodně, hodně široká. Já si nemyslím, že za současného stavu té legislativy by přímá volba starostů hejtmanů byla, byla vhodná. Znamená to opravdu dlouhou přípravu, kompletní, kompletní přestavbu zákona o obcích a zákona o krajích. Ano, to já s váma souhlasím, já o tom taky vím, že by to znamenalo, protože on má potom ten přímo volený starosta daleko větší mandát, než ten starosta, který je zvolen z řad zastupitelů. A stejně tak se mi nelíbí, že současná legislativa umožňuje, aby byli jmenováni do funkcí ministra lidé, kteří neprošli volbami. Oni v podstatě potom rozhodují o státu, o tom svém rezortu, o nás, o občanech a přitom je nikdo nevolil. Takže já se domnívám, že tady by taky měla být změna našich zákonů tak, aby na těchto důležitých funkcích byli pouze lidé, kteří dostali důvěru od národa, od voličů. Co vy na to říkáte? Ale ano, to s tím se dá jenom, jenom souhlasit, protože jak si vyštrachat někde někoho z rukávu a na tom, i když ono i tohle by bylo trošku, nebo se mohlo stát, že by to byla trošku složitější záležitost, protože zvolený by mohl být člověk, který se nehodí zrovna na ten post, na který by měl, měl být. Já v tomhle, abych se přiznal, zase až tak velký problém, problém nevidím. Já, jo. Ten poslanec, ten ministr, nebo no, mluvme o ministrech na tom, ten se přece někomu zodpovídá, vláda se zodpovídá sněmovně, takže, takže tam, tam myslím ta, ta kontrola nebo ten dohled je. Já bych to tak neviděl, já bych to viděl trošku jinak, pane senátore, máme většinu společných stejných názorů, v tomto se teda lišíme. Já to vidím. Já nebudu křičet, že jste drzej, že se mnou nesouhlasíte. Ano, já už jsem takovej. Víte, já si myslím, že každá strana, která jde do voleb, tak by měla kandidovat takové lidi, které by mohla bez uzardění v případě volebního úspěchu nebo volebního vítězství, tak které by mohla nominovat na této důležité vládní funkce. Pane redaktore, správně jste řekl, měla by. Měla by, jenom, ano. Dneska, když se podíváte na ty situace, podívejte se na, na kandidáty pro Senát teďka v té příští volbě. Lékaři, umělci a kde co, prostě lidi, kteří mají zkušenosti z komunální politiky na tom a přesto do toho chtějí jít na tom. Takže ano, správně jste řekl, měli by stavět, ale problém je v tom, že staví především, především známé lidi, protože tam, tam vědí, vědí, že hod lidi nebudou uvažovat o tom, jestli, jestli ten člověk se na to hodí nebo nehodí, ale protože on je to dobrý, dobrý lékař, tak, tak, tak ho do toho parlamentu pošleme. Vemte si, já když jsem ve 2004 nebo bájil, tak mi jeden kamarád přišel říkat, že víš, já jsem tě nevolil,
A říkám, dobře, proč mi to říkáš na tom? No, protože mě to docela mrzí. A říkám, no, tak asi jsi měl důvod tomu, proč jsi volil toho mýho soupeře, protikandidáta, ne? No víš, on je to vynikání výborný očář a on dal dohromady oči mé dceři a já z... Říkám, a nezdá se ti, že by v takovémhle okamžiku bylo rozumnější, kdyby se ten člověk věnoval tomu, co umí a spravoval lidem oči, než aby to proseděl v Senátu. A tak se mi potvrdilo prostě o tom, když jsem se tam vrátil, že to byl člověk, který kolikrát ani nevěděl, který prostě hlasoval podle toho, jaký dostal pokyn od předsedy klubu a podobně. Jo. Ano, to máte naprosto pravdu. Ne, v pořádku. Já mám stejný názor na tyto známé osobnosti. Přesně ten stejně argumentuju, protože já tvrdím, že lidé by neměli volit, tak je, to je pan doktor, to je paní učitelka, to já znám, ona učí to. Ježíš Maria, je to nesmysl. Přesně tak to tam vypadá potom. A to se jedná jenom ve sněmovně a v senátu, to se jedná i v zastupitelstvech. Tam mám bohaté letité zkušenosti a vím, že byla tam třeba jedna paní doktorka, která tam byla zvolená, byla tam 4 roky a byla to známá praktická lékařka. Za celé 4 roky, pane senátore, vystoupila na zasedání zastupitelstva, a to není malé město, my tam řešíme v podstatě třeba rozpočet ve výši miliardy na rok, jo? Necelé miliardy. Tak to nejsou malé peníze. Tak tato paní doktorka, která byla velice oblíbená, tam pronesla jednu větu. Na základní škole číslo 3 teče celé léto okap. Měl by se opravit. Já si to pamatuju do dneška. To byl jediný výstup. Jistě, to je přesně to, o čem mluvím. Přesně tak, ano. Ano, proto vám dávám za pravdu. Ne, to vám děkuju. Ne, a proč bych nedal za pravdu, když máme stejný názor, samozřejmě. To byl neúspěšný pokus. Vtip. Ne, ne. Další otázka tady mám od posluchače Františka, který se vás, pane senátore, ptá, co říkáte na to, že Andrej Babiš neustále prosazuje EET, i když to v podstatě vůbec nevyřešilo zvýšení příjmu daně. Já si myslím, že to není tak docela pravda. Víte, já bych pana posluchače nechtěl naštvat, ale asi to udělám, protože já tvrdím jednu věc, proč stánkář jak si by neměl mít kontrolu nebo měl mít výhodu proti jiným. Podívejte se na Vietnamce, na jejich stánky, oni tam vlítne celní správa, vybere jim to a druhý den to mají zase naplněný, kde na to berou. Vím o tom, že se tam dohadovali někde o tom, že se jednému Vietnamci ztratil kufřík s 2 miliony korun a on to nešel nahlásit, protože by hold musel prokázat zdroj těch peněz. Takže já a když se to začalo zvyk, že se snažím získat informace z toho z praxe. Takže jsem se zastavil kolikrát na třeba na dálnici, a kde mi automaticky dali tu složenku, a když jsem se jich ptal, jako co EET, no to jedeme už dávno, takže žádný problém to není. Majitelé restaurací si to pochvalují, protože kdy on sám tu restauraci neřídí, má tam personál, tak má dokonalý přehled o tom, jak se pak si ten personál k té práci a k tomu šeftu tam bová, protože zase vím o celé řadě příkladů, kdy si donášeli svoje pití, prostě do toho prodávali na tom a peníze si strkali do kapsy. Já si myslím, že ten, kdo nechce podvádět a nechce
nebo chce mít prostě jaksi klid a rovný účetnictví, že proti tomu nebo z toho nějaký obavy mít nemusí. Ale samozřejmě, že by to nechtělo nějaký rozsáhlý výjimky. Jo. Ano. Další dotaz. To mě zajímá, co na to budete říkat. Dobrý večer. Ptá se posluchačka Alena. Jinak, paní Aleno, dneska máte svátek, tak všechno nejlepší. Tak ten dotaz od paní Aleny. Dobrý večer, pane senátore. Co říkáte na to, že prezidentská kancelář je v přestupkovém řízení kvůli spálení červených trenýrek? Zajímavý, že je v přestupkovém řízení pro spálení trenýrek, ale ty darebáci, kteří vylezli na střechu a zničili prezidentskou standartu, pro tyto problém nebyl. Je to zase další prostě někdo, kdo nedokáže pochopit prostě to, že i od toho Zemana, nebo budu mluvit o prezidentské kanceláři, to byl i pokus o vtip a prostě takovýmhle způsobem prostě tu kauzu ukončit. Na to já si myslím, vůbec prezidentskou kancelář hnát přestupkovému řízení je směšná záležitost a kvůli takovému důvodu už vůbec. Já tam, to je přesně naprosto, máte naprosto pravdu, to směšný. Navíc ti, co to udělali, ta skupina z toho ven, tak dostali podmínku po tom soudu, a přitom se vůbec nebralo v potaz, když se ptali právě správce nějakého majetku prezidentského nebo hradního, tak byla vyčíslená hodnota té prezidentské ukradené a rozstříhané standarty na 60 tisíc korun. A podle našeho trestního zákona škoda větší jak 5 tisíc korun je trestným činem. Tak. Vše trestním činem a tady vidíte, jak všichni jsou rovnoprávní, někteří jsou ale rovnoprávnější. Ale tady je jiná věc na tom. Neustále vychvalovaná demokracie v USA a podobně, na tom to je vzorcnosti. A věřte tomu, že tam, kdyby tohle udělali někde na Bílém domu, tak je snajpři sundali ještě, než vůbec se stačili ty vlajky dotknout. Řekněte mi, jak je možný, stejným způsobem se nepostupovalo tady. Prostě je to něco nehoráznýho a takhle by to... Kde je potom ochrana prezidenta? A teď je jedno, jestli tam je Zeman nebo svatý Petr na tom. Prostě na jaký úrovni je ochrana prezidenta? Podívejte se, jestliže ochranka pustila chlapíka být s kuličkovou pistolí až ke Klausovi, kdyby ta pistole nebyla kuličková, tak už nám nebo nemohl cokoliv říct. Jo, na to, takže na tomhle by se ty dotyční měli sakramentsky pozastavit a měli by jaksi vysvětlit, jak je možný, že tohle to u nás se dopustí, aby s tím vychvalovaným západě se něco takovéhohle by odneslo prostě automatickým sestřelením a o tom jsem přesvědčen. Takže vzpomeňte si, když u Bílého domu zastřelili ženskou v autě, která měla dokonce vedle sebe malý dítě, jenom protože nezastavila dost rychle, protože byla v ochranném pásmu Bílého domu na tom. A tady nechaj vylez na střechu a tak dále na tom. Ale o tom jsme taky mluvili. Ano. Máme tady poslední telefonát dnešního pořadu, takže dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole. Tady je Ivana Kanýnhemová, učitelka. Zdravím, paní Ivanko. Já vás samozřejmě poslouchám celé léto.
A chtěla jsem jenom v rámci vlastně toho té návštěvy Krymu připomenout, že se posluchači mohou podívat na YouTube na rozhovor pana Kohlíčka, který předpokládám, že tam byl s panem Doubravou, v rámci Českého rozhlasu Plus s panem Rozsypalem, který tam tvrdil tak nehorázné věci, jakože vlastně Sovětský svaz byl na straně nacistického Německa a podobně. Prostě je to katastrofa a já bych se jenom chtěla zeptat pana Doubravy, jestli tohle viděl a co si o tom myslí, protože a jinak opravdu doporučuji všem se na tohle podívat a podívat se ještě na záznam Matěj Holan a Tomský, což je v rámci toho té akce Žít Brno, přijímání migrantů. A prostě to si říkáte, jestli ti lidé, tedy pan moderátor a pan Hoan potom, jestli jsou při smyslech, anebo jestli prostě na něčem ujíždějí, protože jinak už si to nedokážu představit. Takže jenom toho jsem chtěla říct všem posluchačům, podívejte se na to, podívejte se na Kohlíčka v Českém rozhlasu Plus, podívejte se na Holana, všechno je to na YouTube, najdete to úplně snadno. Děkuju vám za další hezký pořád a těším se brzy na slyšenou. Naslyšenou, děkujem. To děkuji také a já vám ještě rozšířím ten seznam těch, kde můžete získat informace, protože hned po návratu vyšel můj rozhovor na Parlamentních listech, takže tam o tomhle všem mluvím taky. Tak to bylo, vážení posluchači, s panem senátorem Jaroslavem Doubravou pro dnešek všechno. Já jsem rád, že abych, pane redaktore, jestli ještě dovolíte na to, já jsem ochotnej i přijet prostě na nějaké pobesedování si o tom, ukázat i fotografie a tak dále, takže pokud by někde byla nějaká parta, která by to chtěla, tak rád se tam objevím. Tak já vás, pane senátore, beru za slovo. My jsme chtěli udělat sraz, my tomu říkáme Rodiny svobodného rádia v září, kvůli s rodinným důvodům to nepůjde. Že jsem radši nemlčel. A budeme tady mít ten sraz v říjnu, přesně ještě upřesním, já vám zavolám, a velice rádi bychom se na to podívali a bude tam hodně lidí. Takže beru vás za slovo. A vy jste to řekl veřejně. Já, víte, o mě se ví, že když něco řeknu, tak to já vím, platím. Ano. Já si zase to byl zase, jako mohl, tak se z toho vymlouvat. To byl zase špatný pokus o vtip z mé strany, pane senátore. Tak. Dobře. Takže, odpuštěno, děkuji. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Přeju vám, aby se vám vaši práce dařilo. Děkuji za to, že jste jeden z mála senátorů, pokud ne jediný, který v Senátu bojuje za normálního, obyčejného českého člověka a že se zůstal svůj i po celou tu dobu, co tam jste. Za to vám i za naše posluchače moc krát děkuji a hodně sil do další práce. Já samozřejmě děkuji za pozvání, když mám někdy pocit, jestli už nemáte předoubraví, no, že mám pocit, jestli mám co vašim posluchačům nového říct, ale to musí posoudit oni. Přesně tak a oni, takže jak vidíte z dotazů. Já přeji, abychom tu demoverzi krematoria přežili v pohodě a abychom se na tom říjnovém setkání, jste říkal. Ano, v říjnu, přesný datum, prosím. Potkali. Budu se těšit, pane senátore, ještě jsme se neviděli. Takže přeju vám. No. Prosím? No, nevím. Spolu jsme ještě osobně nehovořili. Já jsem vás viděl někdy na nějaké akci, mě možná taky, ale spolu jsme ještě neseděli a nehovořili a na to se tak těším. Tak proto vyhýbáte setkání. Ano. No a tak tam bude hodně lidí, protože posledně jsme to měli v květnu a bylo to úžasné, bylo to nádherné, udělalo mi to velkou radost a naši posluchači jsou opravdu skvělí lidi a jsem rád, že máme takové dobré posluchače.
opravdu. Takže ještě jednou přeju vám hodně úspěchů v práci, hodně zdraví a pohody a děkuji za to, že jste si udělal na nás čas a přeji vám dobrou noc. Já vám taky tak a posluchačům naprosto stejně a děkuji. Tak vážení posluchači, a já teď si pustím písničku a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. S vámi se také loučím, přeji vám dobrou noc a zítra se budu těšit s vámi od 19 hodin na pořad s Jiřím Kobzou.